Děcka, zatleskejte mi, byl jsem dobré, děkuju. No a dámy a pánové, my tady máme dneska pana Filipa. Pane Filipe, oni sem donesli, právě jsem vám přinesl jednu činku. Já se vás chci zeptat, který sport máte rád a který provozujete? Spírání. Spírání, vynikající. Můžete nám ukázat třeba nějaký přep? To stačí. Ještě se zvednout, jestli se vám to povede. Zkuste to. Já to věděl, pan Filip potřebuje. Přece jenom věk postupuje dál. Takže, pane Filipe, vy tady máte činku. Děcko, na té čince je dokonce napsáno Made in Sweden. Ona je totiž z pravé švédské ochy. Paní, jak vy se jmenujete? Paní Kateřino, vedle sebe máte praporek, zvedně to nad hlavu. Ano, dámy a pánové, paní Kateřina, nebo slečna. Paní, dobrý. To je naše rozhodčí, zatleskáme naše rozhodčí. Ano. Dámy a pánové, máme tady pana Filipa, který právě bude za chvíli vzpírat činku. Děcka, víte, že byl... Dejte ruce dolů ještě, Kateřino. To bude chvilku trvat. Ukažte nám teda, jak se rozcvičujete, když se rádi poučujeme. Zajímavý na prsa, takhle. To máte ty péra jako v postřižinách, nebo... Ne, bylo to jenom cvik. Děvčata, chlapci, kdo pak z vás ví, že byla olympiáda? Ví to někdo? Kde byla? Paříž. Londýn, máš dobrý. Dámy a pánové, pán Filip je připravený zvednout tuto činku. Má přezdívku od